Tak milí rodiče, my vám moc děkujeme, bavte se dobře, děcka tady Petra Fuňoková, vy všichni znáte z karnevalu, ona je úžasná zpěvačka, úžasná showmanka, tak jí teď předáváme slovo a ona vás bude bavit a vy tančete a samozřejmě aktivní maminky, které umí aerobik určitě lépe, než my všichni tady dohromady se mohou přidat a my budeme jenom rádi. Takže Petro, do toho. Že jo, někteří to znáte, ty to znáš? No jasné. Hoči nebývá nikdy nekonečná a pak už odbíjí, která pátá. A tak tu zpívám slova jedinečná o tom, že pomíjí a všichni pátá.